Vítejte u prvního dílu z hry Age of Civilization 2 v nové sérii za Švýcarsko. A v této sérii nebudeme útočit, dokud nezaútočí oni na nás. Takže nebudeme vyhlašovat válku a když vyhlásí oni nám, tak je můžeme dobít. Ale jinak nebudeme agresivní a proto se nechám agresivitu uměl inteligenci jenom na 125%, jak je to v základu, protože normálně to mám na 400. A naším cílem je teda být pořadí 1. Jo? A to bude jako celkem challenge, jo? Takže tady to můžeme rovnou rozpustit, protože stačí si dělat dobré vztahy s ostatními a jsme vyřešení, jo? Takže co budeme hlavně potřebovat i příjem z daní. To teďka budeme potřebovat strašně moc. Další bude růst populace a růst ekonomiky, aby jsme právě mohli mít dobré hodnocení, tak čím více je lidí, čím více továren v tom městě, tím více má hvězdiček, jo? A to my teďka fakt jako potřebujeme. Samozřejmě teďka budu potřebovat peníze na to, aby jsem si mohl postavit hodně věcí. Zlepším si teďka ještě radost. Potom budu stavět hodně budovy, protože to taky zvyšuje za prvé hvězdičky. A jo, musím si tady taky zlepšovat vztahy s ostatními, aby na mě nezautočili, protože by mě rozbili jak nic. A proč jsem si vybral tohle tu zemi? Je uprostřed velkých států, takže bude to takový trochu velký challenge, jediná šance, jak jako, chtěl jsem hrát původně za Lucembursko, jenže to by trvalo až moc dlouho, jo? A jediná cesta, jak někoho vlastně dobít, je tady přes Rakousko, tady potom na Česko, Slovensko, Maďarsko a tady tyto menší státy, ale ty se asi už jako dobijou sami, než na mě vůbec zaútočí. Tak Rakousko, můžu si s nima zhoršovat vztahy, aby na mě zaútočili, nebo zvyšovat si šanci, ale to teď dělat rozhodně nebudu. A jdeme teďka teda ještě mezerníkovat, protože potřebujeme si zlepšit, potřebujeme zaprvé peníze, a z druhé si potřebujeme zlepšit radost, potom jak bude na aspoň 99%, tak to dáme nahoru daně a budeme stavět budovy. Všechno kolem nás vypadá zatím dobře, že budeme si dál vylepšovat vztahy, aby na nás jen tak fakt nikdo nezotočil. Sice se asi můžu udělat k něj 10 000 vojáků, možná bych někoho dobil, ale teďka to nechci, jo? Teďka mám takhle krásně klidu. Tady máme 97 ještě trochu. Toto už musí stačit do 98. A jdeme stavět budovy, protože můžeme postavit tady úplně všude, protože máme jenom 7 provincií, tím pádem, hej, tady můžu postavit úplně všechno, i tady tuto skurvenou zbrojnici, že to se bude kurva hodit, a potom co to všechno postavím, tak si půjdu zlepšovat technologickou úroveň, protože 0,55 není moc, jo, protože si tam stejně toho moc nepostavím. Ale zbrojnice se hodí všude, protože to bude levnější, to na to ušetříme, protože jako takhle malá země nebude mít velký příjem, takže to se bude hodit. Tak se ještě postavím lepší farmu, je taky. Potom teda tu technologickou úroveň, protože když se postavíme knihovnu, tak to půjde líp. Čím více populace, tím líp to jde. Ale nejdřív potřebujeme ty body, protože potřebuji se teda potom do ekonomiky. Zprávu teďka moc řešit nemusíme, protože čím víc máte provincií, tak tím více platíte za zprávu. A tady máme 2000, což není moc, jo, protože máme tak málo provincií, že to je vlastně jedno. A všude budou zbrojnice, všude budou zásobovací tábory, všude bude všechno. Jo. Farma je teďka nejdůležitější. Aby jsme měli co nejvíce populace, čím více populace, tím rychleji budeme zkoumat a je to je takhle jednoduchý. No ale jdeme totiž jako furt dolů a dolů a to se mi nelíbí. Tím pádem 3000 za jedno, tak to bude parádička, jo. Super, no. Super. Budeme mít všude teda farmy.
Možná bude mít aj nejvíce postavených budov, jo? Potom se schválně podívám, jak to dostavíme. A... ani ne. Někteří staví ještě rychleji než já. My jsme na tom... jsme třetí, jo? To je celkem dobrý. Já si postavím hlavně hlídkovou věž, ať vidím, co se tady děje. Tady taky hrádek plus hlídkovou věž. Tam mají celkem dost vojáků, to se mi nelíbí. A tady Česko s Francií jedou po Německu. Španělsko si tady zatím zvládá zabírat Itálii. No, tak máme nového kamaráda. Tím pádem už můžeme zlepšovat vztahy. Tyhle si už asi dlouho nebudou. No. A zatím jsme dobrý kamarádi, no. Teďka jdeme teda zvyšovat tu populaci a já opravdu nevím, jak to s ní teďka bude. Protože to bude mít strašně málo za kolo, když máme jenom 262 tisíc. 2000 za kolo to není až tak strašný, jo. Populaci, když se podíváme na populaci, tak to jsme na 68. místě, jo. A nebude těžký se dostat třeba na 55. by nebylo by, nemuselo být tak těžký. Ne, sorry. Uklidníme se. Oni se stejně ke mně nedostanou, já nevím, co dělají. Ještě jednou. Mír. Kamu, oni se stejně ke mně nedostanou, když si od někoho nemají vojenský přístup. Kamu, to jsou takový joudové. Kamu, není možný. No, hurá. To trvalo. Mezitím, co jsem tady řešil, už máme 360 tisíc obyvatel. A to znamená, že jsme z nějakého z 50. nebo 68. místa. Jsme na 55. jak jsem říkal, a ještě můžeme růst nahoru. Už teďka máme stále zhruba tisícovečku za kolo. Ale potom bude výzkum o dost lepší. Všude máme teda farmy. Ne, teďka úplně nejvyšší. Kamo, Saudská Arábie, a jsme tady znova. Úplně zbytečný. Jsou na druhé straně. Tak jo, počkáme si chviličku, ale oni mají, sakra, co mi nelíbí. Oni mají tady od Francie vojenský přístup. Tak zkusíme ještě jednou. OK. Já se bojím, že tady to dopadne špatně. Protože můžu tady přijít z hodně stran. Zkusíme teda nabídnout mír. Ne. Když kámo nemají vojenský přístup. Teď už mi musí dát pokoj. No super, ale ty NPCčka jsou kámo ještě agresivnější víc. Než na ty 400% mi tak připadá, nebo možná to tím, že jsem takhle malý stát. Ale mám už 426 tisíc populace. Tím pádem se dostáváme celkem vysoko, jo. A to bude potom i naše zkoumání lepší. Taky budeme potřebovat, jestli se chceme vypálit nahoru. Máme 0,63, což je bídna, je to velká bída. Půjdu teďka aspoň na půl mega. Já nemůžu tady na někoho útočit. Jo? 35. nejlitnatější stát. Ale teďka zkusím dát všechno. O, 5000 zhruba. Za jedno. Takže nám to stále nebude zběhat nějak moc. Ale jak jsme na tom, co se týká technologické úrovně? Jo, tak to jsme na tom celkem špatně, jo, ale stačí nám chvilka a budeme na tom velice dobře. Takže já myslím, že je, co se tady stalo. Jste na straně, že mám stejně jak vy,
technologické úrovně, nebo jako co? To se budeme kamarádi, jo? Neblbněte. ...67, to vypadá dobře pro mě, no. Mně se všichni teďka zběhají, že potřebuji aspoň 0,70 a to potřebuji vlastně i na farmu. Kolik máme teďka 8%, no to jde 10 za 1. Jo. Tady to jde vidět, kolik máme vpravo nahoře. Teďka máme 99,8. A máme 0,69. To jsme teďka druzí. A teďka ještě to potřebujeme jednou. Tak pojď. Bum. Máme 0,70, takže teďka máme... Měli bychom mít ze všech nejvíc. Yes. Nevím na jak dlouho. Už teďka to asi snížím, protože potřebuju peníze. A potřebuji postavit všechny ty lepší farmy. Které teďka tak můžu udělat. A taky novou dílnu. Potom ještě budu muset zvyšovat ekonomiku. A další hodně věcí, no. Už tady jde vidět, že plus jeden výzkum za kolo pro každých 425 lidí v provinci. Jo? Počítat to nebudu, ale hodí se to, jo? Zlepší toto. Ono to zlepší. A ještě tady toto poslední provincie a máme teďka všechno upgrade na max, co bude moc. Že sebe aspoň nejlíp zvyhat jak technologická úroveň, populace, tak i ekonomika, no ekonomika, tam to ještě nemám nejvíc vylepšené, co se týká bodů. Ale hej, tohle by mělo být teďka úplně všechno na naše, ještě jedna. Tak. Já taky to je levnější, jak si všímám, čím větší máme technologickou úroveň, že se mi to zlevnilo o 3000. To se mi líbí. Tak a máme teďka úplně všechno, co momentálně můžeme mít. A v postavených budovách jsme klesli ze třetího místa. No hodně nízko a my už si moc jako budov postavit nemůžeme, takže to je problém. Ale jsme na 46. místě teďka pořadí teda. A musíme se tady vylepšovat vztahy s Francií, protože to jinak skončí špatně. Já si teďka nasestím ještě nějaké prachy. Protože je budu potřebovat, kdyby náhodou na mě někdo zautočil, tak aby jsem se mohl bránit. Je někdo okolo mě? Jo. Francie. Moc váku tady sice nedála, ale má je tady. Jo. Sice jsme s Francií celkem kamarádi, ale víte co? Pro jistotku, jo? Pro jistotku. Nikdy nevíte, co se může stát. Sice by mi zbyla asi jedna provincie, kdyby na mě zautočili, a to jenom ta ve středu. Ale já myslím, že bych se úplně v pohodě ubránil. Kolik má naše hlavní město? 90 tisíc, jak si tak dívám. Jo. Sorry, já prostě nejdu, jo. Já neutočím tuhle z tu hru. Super, další bodík. Můžeme zase opět zvyšovat populaci, protože to bude zase dobré pro výzkum. Kolik máme teďka za kolo? 3000, jo? No ty píče, tak to je dobrý, hoši, jedeme. Jedeme si pro milionek. Tak máme průměrný vývoj 0,74, což znamená, že tady budeme teďka stavit továrny. Jo, protože nezaměstnanost je 81%, ale jste hlavně chci stavit ty továrny, takže jdeme to krásně boostit, aby aspoň všude bylo 100 000 a hlavně mi to bude o dost pomáhat s pořadím, protože si tím zlepšuju o dost ekonomiku. Teď tady mám 4 000 a 4 kola. Já aspoň 20 budu chtít tady v těch menších. Super, ještě bodík, to se mi ještě taky hodím. Tady budu chtít dát aspoň 20 000 do těch ostatních provincií a do té hlavní 50 až 100 000.
Tak. No, Polsko jede, jak se dívám, Polsko jede. Budu mít asi nového souseda brzy, ale já už se jako o no, nějakého nového souseda nebojím, já už mu jako tady naklepu prdel, jo. Já se o žádného nového souseda nebojím, mám tady pořádně naklepu prdel. No. Ale pro tenhle ten první díl, protože toto bude mít fakt jenom pár dílů, by to mohlo být všechno. Na další díl se připravím tím, že zvýším strašně moc ekonomiku, jo? A možná si někým zhoršíme vztahy, aby na nás zautočil, ale já to asi nechám teďka bejt, jo? Protože tady se všichni pomalu se mnou snižují názor. Teda jenom tu Francii ještě ta jako hodím víc, ale třeba tady Rakousko už jako mě tak moc rádu nemá, jo? Taky, že už mám lepší hodnocení než Rakousko, jo? I než Německo. Ale pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, můžete dát odběr. Já se na vás těším u dalšího dílu a zatím čus.